Brilhando. You were in San Francisco on A-Day? Bingo. Me and my sister both. Sister? Where is she? Rolling around here somewhere. You'll know her when you see her. Já chci vidět, co nám to teda dojelo semka vůbec. To bylo v té lodi. Let me see what is inside the boat. To nám řekne paní včelka. I'm over here. If you want to chat. What's going on? I heard what happened with the dropship. They just wanted to give you something. Knew you couldn't resist. Odměna za hodnost ve frakci. Počkej. Okej. Pěkný. To má dobrý věci, ale děcka. To se budeme kamarádit. I don't deserve this. Yeah, the resistance disagrees vehemently. Thank you. Thank you. To. That does not. Co to bylo? To něco buchlo strašně. A jste tady někdo? Pojďte mi něco říct. Řekněte mi něco, stane se zeptat. Tyhle, řekni mi. Tohle je verze 1. Já už jsem se na to ptal. Tohle je verze 1. A když dám tohle teďka, vteřinku. Přijde vám to takhle lepší nebo horší? Když to dám v tomhletom módu. Jako ten vzhled té hry, bez těch filtrů. Jak vám to přijde? Ještě nebo na piču? To je lepší? Verze 2 myslíš tady toto, jo? Particle research. I really want to see it in action someday. Tak jasně, že to je subjektivní. Já to nechám takhle zase pro změnu, máme trošku rozdíl. Já jdem se pát k tomu výbuchu, co to bylo, děcka. Byl tady ten výbuch? Fire powers? Toto. That's intense. Pyromaniáci zasraní tady. Are you okay? Fine. Cool powers. I mean, they look awesome. I'm a polymorph, I think. It's cool. It's like stretchy arms and stuff. Still working on making it not look goofy, but. You're inhuman. Yeah. So what's your name? Dante. You were Dante? Hey, what happened? I broke my leg during the escape. Well, at least you made it out, right? My mom came back for me. Yeah. I made it out, and she was captured. Well, the Avengers are on the way here in a couple days, okay? They're gonna take back the prison, and your mom's gonna be fine, believe me. A couple days? Why isn't anyone listening to me? I overheard Dr. Pym. They're moving all the prisoners to a new location. Well, they'll find that too. Oh, no, they won't.
Your Avengers will be too late. Here, let me help you. No! Don't you get it? We're inhuman. No one cares about us. That's not true. I've got to tell Bruce. We could do something. Brucey, Brucey, on si stěžuje, že nejsme lidé. Brucey, kde jsi? A dobře, že už nejsme na té posrané lodi aspoň. Co je tady to? Mě něco ukradl. Sárno. Vlastnický stealing tady. Roy, I need you to send one of your disposable chassis to the Camaro with a few supplies. And Roy, stealth will be key. Right away, Doctor. I'm gonna say it. It's just genius. Hey, got a sec? Yeah, what's up? AIM's moving the Inhumans to a more secure location. Soon. Okay. You've been talking to Dante? I'm sorry, who's Dante? One of our Inhuman survivors. We were able to get him out, but his mother is still inside, and our escape caused AIM to shore up security. Gotcha. Look, we have to help them. That's not a good idea. What? There's Inhumans in there. I don't understand. Dante's mom, we can't just sit around and do nothing. We're not gonna sit around and do nothing, okay? Roy just left with the energy cores. It means Tony's gonna be here in less than a day. We need to wait. I don't understand. We have the Hulk. Kamala. Resistance has been trying to infiltrate that facility for months. Getting out was far easier than getting in, and we had help. From the ground, its walls are nearly impenetrable. You saw what we did back there. I could help. But it's too risky. You want to help? You don't understand. You're not inhuman. You're not ready. I'm sorry. We wait. Kolo to zase hrál s ligu, ty sráči. Já teďka furt hraju za tady tu Kamalu. Ale myslím si, že teďka co nevidět, protože teďka je tady řeč o nějaké super tajné pevnosti, tak si myslím, že teďka přijde na řadu Black Widow. Cením si, že tady bude Black Widow. Protože Natasha ty vole, Natasha ty tajné operace, to jde hodně k sobě. Kamala Khan. Ah! You are not asleep. True. I see. I shall inform Dr. Pym. Could you not? All right. Good evening. You're Roy, right? Nakonec jsem se na to vystral, kámo. Ten se tady zakecal, tak jsem ještě streamoval dál. So you're kinda like Jarvis. No, not like Jarvis. My neural network is infantile in comparison. One day perhaps. Možná jednoho dne nebude dítě. Would you care to socialize? Jo, chci si povídat, co mi řekneš? Why are you keeping my secret? You are the inhuman granted protection by Jarvis. You are fortunate to have earned such a privilege. Thanks. I guess. Tak jo, děcka, kam my se potřebujeme dostat? Potřebujeme dostat tady senka nahoru, tady samozřejmě stojou ty roboti, že jo? A oni jsou docela v pohodě, tady ti robůci. Mě jsou neškodní. Já když tady s někým kecám, tak mě to baví ty streamy jak svině, to je takový dobrý. Dokážu hrát fakt dlouho. Když tady jedu vole šílený monology 5 hodin v kuse, tak to úplně tak dobrý není, no co si jako budem. It is a
Theo is on shift. Thanks. Ojojoj, možná budou problémy. You still up this late? Yep. Yeah, I was going to lie, but I'm going to the prison. They wouldn't be moving those prisoners if it wasn't for us. Respect. Right this way. Really? Just like that? I've got a good feeling about you. But you're gonna need this. It's not safe out there. Thanks, Theo. Okay. To šlo poněkud hladce. Ale borec má nějaký šílený plazmid v ruce. Artefakty jsou... počkej. Zatímco hlavní artefakty mu přidávají bonusy síly navíc. Po nalezení hlavního artefaktu je můžete používat jakýmkoliv dostupný hrdina. Okej. Okay. To zní dobře, a to je nějaký vedlejší jenom, že? No jistě, že jo. Jistě, že mě pěkně oskemoval, dal mě nějakou mrtku. Ale to nevadí, aspoň něco. Nabustujeme to. Oje. Oh, fully boosted. Počkej, a co je toto? Hej! Tady mám nějaký lepší artefakt, ne? Dívej. No počkej. Je zamčený. Aha, no dobře no, ty vole. A odolnost proti ohni, to je taky cool věc. Si nechám si toto. A tady máme... Je toto nám on dál, ne? Nebo ne? Okay. Je to všechno shit. To můžeme rozebrat. Rozeberem to do barka. Okay. To si nechám líbit. Vypadá hodně dobře. Trošku to polechtáme nějakýma upgradeama. Tyhle, tam jich je 10 těch upgradeů, to si děláš prdel, ne? A ty fialových jde asi hodně těch upgradeů. Nějaký legendárky. To je hnedka znát, přátelé. Jak to tam narvem? Jo, počkej, na to nemáme ale ty... Na to už nemáme materiális. Jo, ale jsme docela najetí už. Ty budeme hodně ostří. Já on nám ještě otevře portál, ale to je kámoš. To je bráška. Víš, kolik to je jeho schopnost? Utečou, kde jsme? Tam obrášku, kde jsme? Musíme víc lootu, tak máme pořádný upgrady. Huge. Ona má dlouhé končetiny. Vidíš to? Ona je natahovací, ona je jak ten z úžasňákových. Ten Reed, nebo jak se jmenoval. Reed se jmenoval, ne? A kurva. Té roboti tady lítajou. Kdyby nás nemuseli spotnout. Máme něco tady v našem dosahu blízkém. Tady nahoře. Ukaž toho. A chytni se toho, ne vole? Oje. Nebo elastička, no.
To jste mě taky ty vole hnali k tomu, aby jsem hrál úžasně nějakou, ne? Kreténi vole. I'll be back before Bruce even knows I was gone. O kurva. Musíme dát. Počkej, počkej. Jo, ty jsi to hrál, když ti bylo 12, že jo? A kdy to přišlo, Gucci? Pojď jo! Yes, jsem tam. Řádnej pulet. Ne, ty jsi mě psal ty medvědí bratři, ty. Hraješ mi bylo 5, no tak ty vole. Teďka mi to vnuceš, abych to hrál v 21 letech. A něco dáme určitě z těch starších her ještě. Jasný. Mám ready toho Harryho Pottera. Mám ready jednu starou střílečku jménem Kingpin. To hrál jsme tě na streamu jednu, si pamatuju. Že jsem se musel opičit strašně. Můj matiko, že celkem free. Jo, takhle. Při škole. To je zmrdeček. Já mám zítra na 7. tyhle cviko. To je na prd. Budu muset tady stávat. To neznám. Okay, Kamala, this is the real deal. Just keep it together. Já se mě líbí, že Kamala prostě ještě včera vole holka. Teda si čte komiksy o superhrdinách a teďka jde vole do nějaké zasrané vole věznice, kde prostě držijou tady ty nelidi. Hej, tomu říkám docela solidní incoming, ty vole. Ty kráho, jak tam prostě bez respektu naletěla. No, ne, když máš prostě dlouhý ruce. Big yellow door. Screams way into me. Ty kokot, jakou jsem dal jebičku? Ještě jste to neslyšeli, ještě jsem si vás mutl, to by vám urvalo uši. Tak jo, jdem asi dovnitř, děcka. Já myslím, že tady není důvod otálet. Můžeme in. To nikdo neček, ty krám má nějaký laserový meč. Let's go. To jsou ruky bazuky.
Kamo, okay. Jsem se tady sekl. Jsou tak velký, že jsem se tady normálně sekl. Easy. Co mám za kameru, ty vole? Co to bylo? Jak to čumělo do země samo od sebe? To je další kolo ještě? Let's get thick! Boom. Debílku. Slušný. Of our agreement were clear. We deliver a cure. You control the media. And we've more than held up our end, but this cure of yours? Children being ripped away from their families? People missing? Even my resources have their limits. The public needs answers. I'm giving you something better. The launch of the Adaptoids will be the perfect distraction. And after? Without proof that your cure works, words like terrorism are being bandied about in some of my circles. Oh, it will work, Senator. I have the utmost confidence in Dr. Rappaccini's abilities. How much of that was a lie? The effect of the gas is still only temporary. And without my formula to keep them alive, well, the gas... Kills them. This isn't working! That gas gave us the Adaptoid. My formula kept you alive. Now, if I could isolate how it manifests within the Inhumans, I know I can reverse the effects. There are more opportunities here! We have enough powers harvested to build your army. It's time we cut our losses. Shut it down. Přátelé, je to tady. Ruce na stůl. Vůbec mě nezajímá, co se stalo Gamale. Zajímá mě, co se děje tady na té obrazovce. O můj bože. O můj bože. O ty králo. Do prdele práce. Oh, hi. Joj. Puf.
Lebo je veľmi ťažký gameplay. Počkej, máme vlastne aj pistole, že? By to chtelo auto aj. Ja som vedel, že teďka príde Natasha. Žaboži. Kde je problém? Aha. OK. Door number 2 it is that. Ty krávo, teďka mi ta hra začala nějak bavit, hoši. Teďka mi ta hra úplně ty vole. Úplně mě baví jak svině. Nevím, čím to je. A teďka prostě nemůžu nějak vypnout. Oj, ty jsi hnusný, homosexuál. Adaptoids. I've only seen these things on paper. Tarleton's making an army in here. Mám nějaký problém, no teďka vypnout tu hru. Myslím, že Natasha mě bude hodně bavit, protože za ní tam byl ten boss fight na začátku hry. S tím kreténem. Takový ten uvítací boss fight, kde ti to ukázala ta hra, jak se ovládá. Natasha bude hodně dobrá, děcka. Tomu ver. Já jsem neviditelný. Cože? Ani nevím, že něco takového uměla ta. Ty krohol. Závoj stínu. I was hoping for more of a fight. Monica's office. Konečně postava, ze kterou mě půjde možná i stealth. Když má ten závoj stínu. There you are. They must be protecting something important. Takový undergroundový podsvícení tady. Red is the color. Nice digs. Now we know who's really running the show. Work and a kid from Jersey City brings me right to the heart of AIM's operation. Adaptoids are government-funded. Machines to replace soldiers. Those morons are paying for their own coup. No, to bude nějaká revoluce strojů, ty vole, a... a tady to kompletně zrujnuje, tady ty stroje. Ty krávo, co to je? Super tajná cesta dovnitř? Víš, ale Natasha má hnedka desítkový věci, vidíš to? A se s tím nesere. A nemůže jí to sundat třeba? Si ne. Je škoda do prdele. Monica's lab, all right. Let's find out where they've got the girl. What the hell are you thinking, kid?
You should have stayed put. Of course. Okay. Where are you? Dark Jerrigen. None of your so-called cures ever work, Monica. You're provoking her powers. It's killing her. You're not even looking for a cure anymore. The formula keeps inhumans alive just long enough to copy their powers. It's just a cover for your twisted experiments. Stealing powers to create adaptoids. I have to find Kamala. All right. Jdeme si zatančit, drahoušku. Ty vole, pojďme. Mohla bysme se třeba trefit tady. Ty krávo, to je magor. Kámo, ale já to ale roluju. Funguje. Jo, aha, jasně, já mám chcípnu. Jo, jistě. Haha, ty kurevníku. On si zavolá kamarády, hej, mě úplně vyjebával ten lokovej systém. Mě to furt otáčelo kameru někam do prdele. Ještě jednou. You look new. I don't suppose we can toss this out. No, to je lepší start. Kámo, to je o hodně lepší start. Já jsem ho zabil tím kombem. Aha, OK. Smug artificial faces. So much more satisfying than I imagined. Hej, ale jak to mám souskočit, ty pičo? To je dementní, ty kokot. Je to furt točí tu kameru nějak do prdele. Já nevím, co on dělá za útok, já nevím, jak to vám dešuje, že to nevidím ani. Furt mě to otáčí kameru nějak kreténsky. Žijám toto. Je v piči, bráško. Join your friends.
A toto je plne hovno. Nedám, proste musím ísť do neho furt. Ja nemôžu ísť od neho, pretože tam ten roll tady absolútne nefunguje v tej hre. Oh yeah. Musím byť lepší, nesmím furt nadávať tak devka, ale byť lepší. To je to, co nás žene dopředu horší. Musíte byť lepší. They're transferring the inhumans. Hope I'm not too late. To je další kreténi tady. Jaj. Au, jsi kokot. Brutální ta Natasha. Měním názor. Steve Rogers není moje oblíbená postava. Natasha is the best, change my mind. They must have moved most of them. Be here, Kamala, please. No kurva, kamarádi došli. OK. Thought you all left. Fine. I could do this all. Ty teda moc výdržní nebyli, kámo, ti povím. Oh yeah.
This girl. This girl is on fire. A kurva. I was hoping I'd meet you. A death stare, of course. Chyba geniální hra, Dane. To je zmrt. Večuráček. Haha, blbečku. Nemám čas. Tarleton has an army of these things at his control. He could be in trouble. Come on, I said try. Is that all you've got? Oh, yeah. Kámo, ale kurva, jsem asi odolný, ne? Au. Pokotko se štítem. Juzerant jeden. Au. Tady jsou ty životy, ne? Někde. Tak to trošku doplnit. Wow. Au. Uhu. Jo, ta Natasha mě baví jak svině, to je aspoň kurevský rychlej charakter. Nějak ten Hulk těžko pádnej, tyjo. To není X, to je tohleto X, to není ono, ty vole. To the inhuman holding cells. Oh yeah. Počkej, zase nepřehání, Natasho. Já vím, že jsi najetá jak svině, ale uklidni se.
Uklidně se trošku, chvíličku, maličko. Tak tahle postava mě baví jak svině zatím. Dancer doesn't have as much bite as Black Widow, does it? Took you long enough to figure it out. I thought you were the brains behind this operation. I am. It's nice to be appreciated. Tak, pojďte, debilci. So if you're running the show, what's the end game? That may have worked. Endgame už jsem viděl. Nic moc. George, you're using inhumans for your adaptors. That regenerative formula keeps them alive just long enough for you to harvest their powers. That's part of it. But no. I have grander aspirations. Replacing the Avengers. Not everything's about you. Cože? Dneska jak to běží na streamu, je to dobrý nebo na hovno? Vidím, že se mi to v tom OBSku nějak seká. Jak to běží na streamu? Na prd? Úplně na piču. Tak dík, že mi to řeknete třeba. Hovno! Co si děláš, prdele? Já jsem šaolinský mnich, kámo. Hudu ju hudu, bitch. Haha! To ti jebe! Kámo. Monica, nice suit. You've caused me enough problems. And I'm not done yet. Where's the girl, Monica? Oh, not so easy as that. Where are you taking the Inhumans? Somewhere safe. Cože, jak mě to mohlo trefit, kámo? Co ti děláš, prdele? Are you twisting your mustache inside that suit? Mock me. But everything I've done has been for the future of humankind. Your prisoners are human too, Monica. Collateral damage is inevitable. You should know this better than most. I've heard that argument before. Always ends with people dying. Doesn't everything with you? What's that supposed to mean? I haven't forgotten A-Day. Neither have I.
The Avengers have done enough damage, cost enough lives. The world saw that on A-Day. We don't need you anymore. As long as you're keeping people in cages, I'm not going anywhere. A cože, jak je to mohlo trefit? Práško. Borec to kástí, vole, úplně někde mimo a s tém je dává damage. Chápeš to ale? Blbeček jeden. Ne! Dělal špatně. To zmáčkal špatně ty styky. Tyhle, ještě další vejvka. Ty sráči. To si myslím. Uhu! Kdo je Alfa? I've got a special guest here. Binder. She's coming with us. Anybody need a lift? Finally. Hey, have you seen a teenage girl? Brown hair, about yay high? Yeah, in the cells. She wouldn't come with us, though. Okay, just go. Kamala. Black Widow? What are you doing? Come on. Let's get out of here. I'm going home. To Jersey. I don't know who I was kidding. No hero. I don't know, I got a Quinjet full of people who would disagree with you. I couldn't control it. I keep passing out. I blew it. Hey. Mistakes are gonna happen. To be honest, Jersey wasn't my finest hour either. I need to answer. Look, kid. You're already a hero. The only one left to convince is yourself. Come on. Let's get the hell out of here. Are you okay? I'm sorry. I messed up. It's okay. Why don't you get inside? Tiny Dancer. It's good to see you too, Bruce.